Ahoj přátelé, sledovatelé kanálu Krtek. Dneska vám do dílu hodin dvě výpravy. Jedna je na starý mlýn, který ještě do teďka má vlastně nějaký základy, uprostřed pole. Píše se, datuje se kolem roku 1818, takže vidíte, jak to tam vypadalo, co se tam podařilo najít. A spojím to s druhým výšlapem na okolí jedné vlastně z říciny, kterou uvidíte ve videu. Signál 83, je to kování z ničeho, z nějaké skřínky. No, uvidíme, který je tu takový poněkud šílený, ale není sníh, takže půjdu si to prohlídnout dál, co bude. Ozvu se dalšího signálu, uvidíme. 02 signál. Takže se do něho podíváme, to je hluboká díra. Musím trošku hlouběji. Ach jo. Co to je? Už to vidím. To je tenhle hřeb. 02. V tom svahu jsem našel jeden dofliček. Nemá kropenování nic, tak ale je těžší poměrně. Takový klasický. Byly povrchové díře. Mám tady signál 88 mezi kořenama. Že to byl nějaký hřebík. Možná to byl nějaký hřebík. Tak je to. Je tahleta. Tahleta kulka rozplaskla. Je to už vlastně druhý nález kulky. V takovém stavu je poměrně těžká. A veliká. Hliník. Nebo olovo, nevím. Já. No tady jsem měl 87. Není možné. Takže třetí koule. Jo?
a to už vidíš, že má zařezy. Takže to už není stará, ale ze druhé světové, si myslím. Budete tady posetat těma kůlkama. Tady asi něco přezimuje. Také díře. Pěkně hluboká. Je oblíbený nález. Na zvěř, vakcína. Vaga. Zvláštní místo. Nebylo tady nic, jenom samé zbytky munice. A tady je vlastně další zbytek munice z první světové. Je to utnačkem. Už jsem to zdával. To jsem kopal jenom munici a munici a munici. A teď se mi zdařila jedna důležitá věc. Mám tady kousek té historie. Tato středověka. Doufám, že je středověka sekera. Musím se ještě podívat. Mě tady si není uštípla. Tak byla celou dobu. Ale jo. Tak to jsem spokojený. Konečně něco zajímavého. Konečně. Tady mám krásný signál. Byla dvě nebo byla jedna. Tento hřeb. Si jak dlouho vydrží, ty brďo. Vidíte? Tady mám další šrapnel, jo? Vidíte tady ty zbytky, jsem to viděl. Tady vidět? Tady. Tady přímo v tom místě vidíte to dražkování? Tady. Jo, to je zbytek nějakého náboje, nábojnice dělostřelecké, asi. Jo, takže tady v tom svahu asi byla postavena baterie a valili se tady hlava na hlava. Tam dole od cesty. Tady kopl pod tímto kamenem tento dělostřelecký náboj. To něco. To je macek. Ještě s hrobkováním. Tak ten je... Ty vole. Ten si myslím, že to bude nějaký... Ten a hovno. Nějaká zbraň a je to náboj. Ahoj přátelé. Dneska jsem se vydal. Na lokalitu. Kde v 18. století stával starý mlýn. Jak vidíte, tak tady vlastně procházím korytem nádrže. Tady mám nějakou rozsáhlou lokalitu. A má svou historii. A toto místo mě samozřejmě láká se tady podívat. Jak to tady vypadá. Tady si můžete kouknout. Vypadají staré základy bývalého mlýnu. Takže já se tady projdu. Jsem ani nečekal, že tady něco bude stát ještě. Takže jsem zvědavý. Takže si se mám podělím o tom, co tady je, není. Mám tady první signál. Trošku větší. 85. Tady ta kulka zachovala. Vystřelena. Jo, já to tak je. Rozbitý předek té kůlky. Tady už po břehu tady je natažený nějaký drát. Je to tady v tom. Vidíte, tady je taky. A co tady měli jest nějaké proti vstupu. Nevím, máte tady po celém břehu toho. Mám tady první nějaký lepší signál, tak knoflík. Jo. To nebude obyčejný knoflíček, to bude čistý, pořádný knoflíček. No. No, nevím co. To parčice. Nemá žádno.
znova na sobě. No ale to je první známka civilizace. No to je další nějaký, to byl další knoflík, nějaký ale veliký. Jako netradiční. 35 signál. Zajímavý. Signál do barvy, no 85, pak to skočil do železa. Je to tady tato přeska. Z pásku. Zřejmě. Když nevím, jestli jsem někdy viděl kovovou, ale tak to je jako železnou. Tady jsou příjezdové cesty. Tím teda příjezdová cesta k tomu zbouraništi. Tak to zatím dává. Co uvidíme dál. Tady ten signál šel železo barva. Je to starý řetěz. Myslím, že tady asi bude, tady je velký signál, asi bude tady zahrabaný. Tady krásný signál, plechovej, se s tím hlučím okem. Jsem obvodoval z díla toho mlynu, tady to někdo lumbroval. Je taková miska skleněná. Nemá to bohužel žádný nápis. Škoda, že není celá. Mně se celkem líbí ten spodní tvar. Nějaký byl bez rozbil. Tady má nějakou. Nemá nějakou značku. Prožím zdivo. Píská mi to, tady jsou samé skoby schované. Tady vidím, že to někdo mastil ten vstup i cihlama. Takže asi ne, že by to tady bylo od 18. To si někdo daleko později zbořil. No, takže já se tady obejdu. To další skoba. Tady to je vlastně jedna ze nejvíce zachovalých stěn. To je podsklepené a momentálně zavalené. Takže tady vidíš, že to někdo raboval. To je první signál, trošku zajímavější, a je to tady toto. A myslím si, že to bude krejcar. Počkej. To je hodně dobré. Musím zajít v vodě. Jsem ho oplach a je to přesně jedno krejcar. Paráda, to jsem přesně chtěl. Jsem si říkal, že možná by tady nic nebylo. Jo. Takže zachovalej. Já utřu. Takže jo, to zachovalej krejcar. Franťák. Zase to je prana na dvoj, jako na jedno, jako na pětí, nevím, tady to nepřeštu. K tomu říkám pořádný kroužek. To je vše tady k tomuto videu, k tomuto dílu. Máte-li nějaké dotazy ohledně lokalit, nebo vás něco zajímá, neváhejte, klidně se na mě obraťte. E-mail nám je krtekdetektor@seznam.cz. Budu se vám snažit co nejrychleji odpovědět. Doufám, že se vám videa líbí. Pokud tam chcete něco doplnit, stačí říct. Pokusím se to vylepšit, co půjde. Zalogujte si kanály, uvidíte, co bude nového, vám to přijde do oznámení.
Nic vám neuteče. Takže zdravím všechny hledače a užívejte. Pěkný den přeji. Ahoj.